Ahoj lidi, vítám vás na serveru Asus World a chtěl bych vám dneska tento server představit v tom základním stylu. Na tomto serveru budu natáčet později i tutoriály. Tady vidíte shop s normálníma cedulkama a tadyhle je ubytovna, kde si koupíte knihu, napíšete datum a číslo pokoje a bude to. Potom tu je enchant a tamhle vzadu je bar. Jo. Tadyhle vidíte automessage, tak já vás zavedu třeba na warp jídlo, kde si můžete koupit meč a potom si tady zabijete prasata. Jo. Když dám spawn, tak budu zase na spawnu. Tadyhle jsou warpy. Na tomto serveru se hledá sponzor, no a kdo by měl zájem, tak ať řekne majiteli. Jo, tady jsou různý warpy. Já nevím, co by mohlo být tak zajímavý, třeba warp PvP. Jo. A tady máte PvP arénu, kde bojujete. Jo, tak to je z tohohle videa asi všechno. A budu se na vás těšit u dalšího videa. Zatím čau.